Když se já dívám na reakce podnikatelů, kteří v jakémkoliv z těch programů už rozjetých žádali o nějakou podporu, tak když měli vůbec to kliku, že se jaksi dostali vůbec k tomu poslat žádost, tak potom velice dlouho byli bez odpovědi. Mnozí z nich jsou bez odpovědi vlastně doteď, že ani nevědí, jestli tu žádost vyplní správně a tak dále. Zajímalo by mě, jak byste tohle okomentovala? Tak to souvisí s tou elementární důvěrou v tom systému. Já se domnívám, že se mělo jít cestou tu pomoc poskytnout okamžitě vlít ty prostředky do ekonomiky a potom třeba po měsíci nebo po dvou to nějakým způsobem zhodnotit. My jdeme tou cestou trošku opačnou, že nejdřív hodnotíme, jestli ty subjekty na tu pomoc mají nárok a mezi tím, než to zhodnotíme, tak nám celá řada těch subjektů pomře, protože ty malé a střední podniky, osoby samostatně výdělečně činné, nemají finanční rezervy. A jestliže v tuto chvíli mají 5 týdnů zavřenou provozovnu, mají vysoké fixní náklady, tak prostě nejsou schopni potom tu provozovnu otevřít, pokud nedostanou pomoc od státu. Takže za mne skutečně je potřeba hovořit o zvýšení důvěry v systému a primárně k těm subjektům skutečně přistupovat, jakože tu pomoc potřebují a primárně ty peníze poskytovat bez ohledu na to, že v součástí toho řešení se stanou i subjekty, které by potom následně na tu pomoc vlastně nárok neměli. Dobře, jako slyším to, co vy říkáte, jak to vysvětlujete. Ten přístup státu by se dal asi interpretovat tak, že doufal, že hodně podnikatelů, hodně firem bude mít nějaké rezervy, že nějakou dobu vydrží, protože prostě tak by, teď interpretuju to, co říkají, hospodaří správně jaksi firma nebo ten daný podnikatel a spíš nedůvěřují. Není to stejně legitimní přístup k věci jako ten váš? Určitě je, ale my tady hovoříme o docela významných ekonomických ztrátách a hovoříme o tom, že ti skutečně nejmenší podnikatelé se dostávají do existenčních potíží a pokud my k ním ty prostředky velmi rychle nedostaneme, tak řada z nich už prostě vůbec neotevře a o část těch nejmenších subjektů v podnikání přijdeme. Já bych ráda zdůraznila, že podíl na zaměstnanosti těch malých a středních podniků je přes 80%. To jsou společnosti, které vytváří největší počet pracovních míst v ekonomice. Proto ta pomoc pro ně musí být skutečně velmi rychlá. Takhle, jak to paní rektorko říkáte, tak to zní jako něco, co by jako mělo každému dojít, že to je prostě triviální věc. Máte pocit, že to někdo ve vládě neví? Já si myslím, že určitě to ve vládě ví. Na druhou stranu samozřejmě v minulých obdobích se vytvářel tlak na vládu, že v dobách hojnosti dostatečně nešetřila rozpočtové prostředky a ta atmosféra ve společnosti je taková, že v tuto chvíli se vláda do jisté míry bojí utrácet. Ale já říkám, že ta situace je skutečně tak bezprecedentní. Postavení České republiky je dobré, jsme 4. nejméně zadlužená ekonomika v Evropské unii a v tuto chvíli, v tento rok, si to zadlužení můžeme dovolit, abychom minimalizovali následky té krize. To ovšem neznamená, že bychom se stejným způsobem měli zadlužovat i příští rok. Příští rok už bychom se měli starat o deficit veřejných financí a měli bychom určitě hledat provozní úspory a seškrtat všechny nesmyslné výdaje, které v tom rozpočtu máme. K těm nesmyslným výdajům se chci ještě vrátit, ale když říkáte, že příští rok už bychom se měli starat o schodek státního rozpočtu, to znamená, že letos ty debaty o tom, jestli prostě bude původně 100 miliard nebo 200 miliard, teď možná 300 nebo 400, jsou vlastně pro rok 2020 nedůležité z vašeho úhlu pohledu? Z mého pohledu to číslo je skutečně imaginární, nevíme, kde se zastavíme. Teď jsme pustili část ekonomiky a domnívám se, že epidemiologové za 14 dní budou vyhodnocovat, co to způsobilo a může se stát, že třeba půl roku budeme v režimu, kdy budeme postupně uzavírat a otevírat ekonomiku. To znamená, že to číslo toho deficitu státního rozpočtu zcela jistě není ještě konečné. Máte, já vím, že se vás ptám na něco, vzhledem k tomu, že jsme na konci dubna, co nemůžete vědět, jak budou ty další měsíce roku 2020 vypadat, ale přesto, jako pokud se bavíme o tom, že teď vlijeme nebo někdo vlívá do ekonomiky zhruba 1% HDP, tak kolik peněz by měla vláda vzít a zahrnout tím českou ekonomiku tak, aby to dávalo smysl v té krizi?
V tuto chvíli přesné číslo nedokážu říct, protože my v rámci ekonomického poradního týmu stále pracujeme na modelu, který by nám řekl potřebu likvidity v ekonomice. Nicméně ukazuje se, že skutečně ta potřeba té likvidity je velká a především u těch malých a středních podniků. Velké podniky, ty mají banky, pro velké podniky by měl sloužit bankovní sektor. Navíc celá řada z nich má finanční rezervy, to se ovšem netýká těch malých středních podniků. Pro ně jsou mnohdy bankovní úvěry nedostupné a nemají finanční rezervy a tam by skutečně tu naprosto zásadní roli měl sehrávat stát. A stát by měl skutečně garantovat, neměl by mít snahu přenášet to břemeno na nějaké třetí subjekty. Stát by měl garantovat, že převezme ty závazky a že skutečně vlije tu likviditu do ekonomiky. Mimochodem, paní rektorko, vy jako členka ekonomického týmu ústředního krizového štábu teď říkáte, že vláda by měla jednat daleko rychleji, tak aby to mělo patřičné efekty na ekonomiku. Na druhou stranu říkáte, že vy jako poradní tým stále ještě pracujete na třeba jaksi plánu, kolik likvidity je potřeba v české ekonomice. A jsme na konci dubna. Není to také trošku pomalejší, než by to chtělo, aby bylo? Určitě to je pomalejší, máte pravdu, nicméně ten ekonomický poradní tým, pokud dobře počítám, tak funguje 2,5 týdne. A za 2,5 týdne nejde skutečně dělat žádné zázraky. Já se domnívám, že za 2,5 týdne naopak je fajn, že vůbec už existuje nějaký model a něco vzniká. Pracuje se velmi usilovně a já doufám, že ty výsledky budou velmi brzo.